to, čo začala roznášať tu na pookolí o nás, tak to mi príde akože, to nie je pre mňa taktika. Chápeš, to, čo povie VV, akože si vymyslí, že my ju chceme dať do duelu, lebo má akože ruku chorú. Chápeš, ako, prečo to robí? A potom mi povie na rozhovore, že ona nepovedala, že my tri, ona povedala, že všetci ju chcú dať do duelu. Jež, a všetci. My všichni potom uvidíme ty rozhovory, my všichni potom uvidíme, no, jak to hrála. A může si tím zkazit akorát renomé, jaký bude mít po hře. Jakoby tak to, však tak to je. Jenom prostě nevzdávej to a bojí za tu svoji pětku. Tu, kterou jsi si tak vysnil. Bojí za to, nepokládej to. Já jsem mu řekl, Verčo, já doufám, že ty se vrátíš, protože tebe potřebujeme ještě nasadit proti Xeny. A to nevím, jestli jsem měl říkat, protože samozřejmě můžou teď do Xeny začít hučit, že je další na řadě, tak doufám, že jí to tak nějak úplně nedocvaklo.